Posaďte se, prosím, udělejte skupinky, zahrajeme si jako první třídění odpadu. Jo? U nás ve škole používáme interaktivní stěnu zejména v velkých přestávkách, kdy tady je paní učitelka a chodí sem za ní děti, kteří si chtějí zahrát. A potom to využíváme v družině. Uvidíš tam druh nějakého odpadu, tam třeba bude banánová slupka a budeš mít míčem za úkol se trefit do toho správného místa. 3, 2, 1, teď! Můžete! Když se tady sejde hodně dětí, tak to bývá občas divočina, ale tohle jsou speciální míče, přesně k téhle hře, jsou takové trošku měkčí, takže pokud bychom se trefili omylem do nějakého okna, tak se nic nestane. Tam vysoko je to těžký, ale vy to zvládáte parádně. Na těchto hrách je skvělé, že se přitom děti musí hodně pohybovat. Je skvělé, že zapojují celé tělo. Mohou opakovat vzdělávací obsah takovou uvolněnou formou. Rozvíjí se tam i sociální dovednosti, protože vlastně pracují ve skupinách nebo v týmech. Střídají se, musí se domluvit, mohou si napovídat. Děti, zahrajeme si předložky, to znamená, že budete trefovat, jestli ano nebo ne, podle toho, co si přečtete na obrázku. Jasný? Výborně. Když chci zmáčknout, že má hra začít, trefím na start, když chci zmáčknout nějakou odpověď, snažím se trefit do toho správného. Proto to děti baví, protože zároveň se u toho hýbají. Moc se nám líbí a plně využíváme možnost, že hry si můžeme naplnit vlastním vzdělávacím obsahem. Využijeme nastavené šablony na internetovém portálu a buď si tam dáme přímo vlastní obsah, který se vztahuje k probíranému učivu, nebo nějaké zajímavosti, které se zrovna probírají v rámci nějakých projektů a tak dále. A tady je otázka, od kterého roku se stal Zličín součástí Prahy? Tak pojďte zkusit trefit. Zkus trefit 1974. Nejvíc se mi líbila hra o Zličíně a bylo to docela jednoduché. Dneska se mi nejvíc líbila hra třídění odpadu. Asi kvíz o Zličíně mě nejvíc bavil dneska. Já si myslím, že je lepší hrát tuhle hru, než sedět ve třídě. Je to pro nás mnohem příjemnější i pro ty děti, samozřejmě mnohem zábavnější než běžná výuka. Takže to používáme jako zpestření standardní výuky, aby se mohli pořádně vyskákat a dostat ze sebe energii, aby potom zase vydrželi ve výuce.